místo Olomoucká Noční, doma v Bílovicích 17,79. Potom brali 5. místo za čas 18,24 v Nivě. No a dále velká cena Prostějovska Votinovci 17,64. V Půlově 18,74. Zvítězili Měrotíně na Olomoucké Noční lízy za čas 17,54. Pěčíně na velké ceně Prostějovska 7. místo 23,19. No a ještě 2 výsledky z Olomoucké Noční. Dránovice 21,40 12. místo a 12. místo také mladší za 20,67. Takže to jsou Bílovice ženy, první tým kategorii. Rodinný přítel je hrabě Vlad, a přede mnou cesta do Karpat. Já se dávno svý starý dáči je, jedu někam do Transylvánie. No a v kategorii žen nás čeká ještě obrovské drama, protože kategorii nám zatím vedou ženy z Dubu nad Moravou, mají 64 bodů. O 2 bodíky za nimi jsou Soběsuky s 62 body, třetí Soběsuky bude 49 bodů, čtvrté Bílovice, které jsou právě na základně 48 bodů a 5. Bousy 43. Takže uvidíme po skončení kategorie, jak se nám zamíchá to pořadí na prvních 5 místech, protože to je